To si zasloužíme. Jo. Jo, to si pamatuju. A tamhle si, tamhle a tady je parkoviště doleva, jo. Na autobusu je to projet bránou, nevšímat si nikoho. To se prostě je lepší jet rychlejc, aby nás nechytli. A doleva. Zrovna doleva, jo. Doleva, zrovna teď. Jo, aha, na autobusu je delší. Doleva, dolů. Vítejte, welcome. Tam je spilka.